Ahoj, v tomhletom videu se pokusíme s mým moderátorem Jenkým vyhrát 2 versus 5 v Counter-Strike. Rozhodně sleduj až do konce, ať víš, jak se nám dařilo. A počkej, tohle je casual, takže my slyšíme i vás, ne, v CTčkách. Halo, nebo oni? Mají tichou domácnost. Mají tichou domácnost, ale podle mě slyší, ne? Ujde. Jo, ok. A my budeme dostávat víc peněz, hele. Sordended income in 2 rounds. A jo? Nevadí. Doufám, že nebudou pokud někdo slyší... Pokud mě někdo z enemy týmu slyší, tak si vypněte stream, prosím. I zvuk, i video. Short, mid, kámo, běž na Ačko. Hejbno to. Já se o to dostanu. Pojď. Let's go! Zpět starty, největší frajer. Omlouvám se, jsem se musel... Díky, děkuji. Běž mi, prošu. Oni tu nejsou. Sorry dead, ještě pod schodama. A málo pod schodama. Nice. To nemůže Jenky prohrát, kámo. Level 8 jako, co je? Jenky dostal nabitě, no brutálně. Týpek proletl jungle a teď bude dozad. To nejde prohrát. Krása. Hezky. Dáme rankus na mid? Tak jo. Ne, jak na to. Flashu. Běž. Koukám ti kon. Hezky, jdem do toho Ačka. Může být všude a svědí mi noha, škrabu se. Ah, dobrý, už jsem se doškrabal. O, je short asi. Je na shortu, je to plno, dáme nůž. Tak jo. Vytekl na short někam. Tak nic. Pojďme jít každý někam jinam, ať oni neví kam zrotovat. Oni jak zjistí, kde jsme, tak všichni naběhnou třeba na mid, nebo na Ačko a tak. Nebyl to můj flash, vy kokky tupy. Týpek vůbec netuší, kde jsem. Kámo, tak chtěl. Jako ne, on vůbec netuší, kde jsem, podle mě. Kámo, ne! Kde byl? On byl takhle rýp na shortu. Já jsem myslel, že teda tuší víc, jako. Pojď, to je tvoje. Se ztratil ten nos, ne? To je jedna ve jedna. Oh! To jo, nice try. Ten tu vůbec netušil. Oni to bačko nehrajou. Plantu na short. Short! Nice. Oba short. Hezky. Nice. What the fuck? Dubnul na B v marketu. Okno, on píkne. Dead. Short! Kamo. Samík na ketu. Já jsem ho taky nečekal na ketu. Prodej hečko, kup druhý flash a flashně mi dvakrát lampu. Side clear. Jo. Jeden CT, ale myslím, že měl vipo. Ještě jeden CT. Timing. Si ho chtěl flashnout, byl už close. Ne, Mezitím, co Jenky klačuje tuhle 1v2, tak vám připomenu sponzora dnešního videa. Omrzely tě staré skiny? Na stránce csgo.net najdeš bedny s hezčími skiny a lepšími šancemi na drop než ve hře. Navíc přidali pravidelné soutěže, takže můžeš i něco vyhrát. Berou snad všechny platební metody a protože se blížíme ke 100k odběratelům, mám pro vás nový speciální kód 100k na 30% depozit bonus. Když ti něco padne, můžeš si zkusit skin vylepšit nebo dát battle proti ostatním hráčům. Odkaz je v popisku a nezapomeň na kód 100k. Já mám ale 10, musíš let play. Jeden pushnul. Lol. Ale ještě někdo tam hrál podle mě, Samík. Samík hrává B, myslím. Short. Za jedna. Dead. Můžu jít flashnout ten short. Letí ještě jeden. Sorry. Ještě ADF je Bčkovej hráč. Dead short. Ještě tam jeden může být. Jo. Top mid dead. Kon. Pojďme Ačko. Prostě na open. Můj smoke jungle třeba nebo něco. Na smokeu CT. Sorry, zapalíme. Tak hážu. Sorry, hoří. Ještě. Lentím CT, můžeš to jít. A, za tebou. Nice. Uá!
Jako skoro jsme dostali oteka, nebo co to bylo? Na Discordu teď probíhá soutěž o Karambit Ultraviolet za 100 000 odběratelů, tak se určitě připoj, odkaz máš v popisku tohle videa. Ne, že ne? Já jsem pomyslel ty dva, co píkovali na stérech. Okno vlevo a měl pistolku, měl P250. Ale jsou to silvři, jako oni můžou kupovat každý random. Konu. Flašnu ti kon, pojď. Flašnu ti kon. Kámo, short, close, bude píkovat. Nice. Ještě, kon. Nice. A ještě kon, přišel jsem. Hezky. Rush byl, kámo. Okej. Pádem auto. V autě? Nebo někde? Ne, ten short. Close, dead. Ještě short eagle. A on, check. Ok, druhý AP, super. AP a kitchen. Nazdár, kluci. Kam chceš jít? Okay. Čichám, že rašnout Bčko teda. Co to si říkám, oni neznají jiný site. Já jsem dostal instaring, dva market. Oni nehrou na bombu? No, on šel tam na ten čel záda. Aj, oni to nafakeovali takhle. Oni fakt rozjeli taktiky, kámo, proti nám teď. No hele, podle mě, oni budou teď využívat toho, že jich je hodně a budou... Teďka jsme na té těžší straně. A budou fejkovat. Teď kámo, týpek šel s bombou do paláce a zbytek šel B. Tak to normálně forcneme a uděláme to, co jsme chtěli dát to první kolo. Pojď na. Ačko? Rampa? Rampa out, Cetris? Jeden CT, jo, myslím, jestli. Sorry, short? Short? Kde je ten kalach? Chceš to savenout? Chci to savenout, ale kde je ten kalach? Kámo, on tu ne... Smízel. Na midu, aha. Ne, tak tam je ještě jeden. Letr, pozor, jsou tam dva, drží si to. Nice. Hrajem jako retake? Nebo mám střílet? Můžeš střílet. Jeden AP a jeden mid. Palác. Kámo. On mě slyšel. Ten samík je dobrý. Jeden palác. Rampa low. Pušuje tě? No, co mi dal? Kámo, co mi poslal za hlavu? Ty. Nice, pěkně. Budu hrát ten angle na tom nárazníku, nebo co to bude. jo. Jeden už je Tetris. Já hraju retake, kámo, já se schovávám. Tenhle angle neznají. Na headshot anglu, u rampy, je to bomba, je to Bčko. To nemáš, ne? LOL. Ne. Měl se jenom zapnout, unlucky. Já vezmu vipo. Smoky zase a... Mid nic. Kámo, oni umí smoky. A vipo? Kámo, oni umí smoky, úplně všechny. Nekoplen. Mě viděl, ne? Viděl tě. Kámo, kolik, já vím. Škoda. Tady na toho jsem čekal, na to ještě další, ach jo. Tři palác! Čtyři! Jsem tam nikoho neviděl, ani tam čtyři. Kámo. Proč jsou tak clueless, WTF? Já nevím, proč na mě hlavně skákal týpek, já bych šel na B. Běž na B. Zahraju ze schodu, oni se nebudou umět tradovat. Smoky A. Rampa nic, palác zatím nic. Proknem. Čeknu. Ještě jeden proknem. Jeden konektor. Nice. Tam. Last. Pěkně. Ale je fakt hustý, že umí smoky, kámo, oni umí exekuty na oba sajty, to je jako extrém. Palác. Dead. Ještě jeden palác. A konektor. Ne, tam ho vysnul. Fuck, kon a palác. Dobře.
movement god. To jsem měl dát. Tak pojď, jenkyš, mongli. Proč? Já to chtěl zamaskovat, kámo. Ačkovej side se skočil, jedu na side. Ačko dead? On tady je ještě jeden. Kde? Jeden api. Ale máš smoke na, máš na bobě, smoke na bombě, tak to flashni a defni to. Je to na defu. Trošku jít spro. Ne. Měl si držet, kámo, měl si držet. Já nevím, jestli jsem dopil před rámku. Pojď, pojď za mnou na to a asi. Nice. Ještě jeden shot. No, ukažte na to. V ledru, v ledru. Poťáčko, poťáčko, poťáčko. Oba kitchen, oba kitchen. Jeden má 10. Druhý byl kitchen předtím. Nazdar. Pojď, kam. Let's go, mám čas. Nice, GG. Ufu, GG. Nazdar. Dobrá hra, pohodička.